My pokračujeme v dopoledním M-rádiu s Honem z Visacího zámku a máme tady, kromě toho, že dneska mají koncert v Lucerně. Lucerna Music Baru, ano. No tak to je prostě Lucerna jako Lucerna, no. Buď je menší nebo větší, to nevadí, prostě v Lucerně. A samozřejmě to není jediný koncert, který vás ještě čeká, že jo? No, tím ještě to letos nekončí. My dojíždíme ještě šňůru s třema sestrama. Mm-hmm. To se jmenuje Old Punks Tour. A myslím si, že je to jako povedený cirkus, že je to vydařený. Teď ještě tenhle týden nás čeká Severní Morava, Ostrava. Ta Ostrava bude 4. Ano. Zlín a pak končíme v Hradci Královém. Přesně tak a máte to docela našlapaný 4., 5., 6. No pěkná, pěkná, je to šňůra. Navíc, jak říkám, tak je to vlastně poslední konec té šňůry, takže se dá čekat nějaký rozlučkový mejdán a takové věci. Stíháte spát během takového turné? A jo, taky jo. Stíháme, no. A když tak při nejhorším fautě, při přejezdech. A jak se vám spolupracuje s třema sestrama? Jo, dobrý je to. Oni mají jako vynikající organizaci, že všechno jako klape na minutu a že se nemusíte ničeho bát. Je taky dobré, pivo je vždycky v lednici vychlazený, sudy jsou tam pro jistotu ještě naražený v zákulisí, jídla je taky dost. Jo, jako... To už je ideál. Jo, jo, jo. A ještě by mě zajímalo, jestli máte radši, když hrajete sami, anebo festival, nebo takhle s těma třema sestrama třeba. No, tak každý má svoje, no. Ty festivaly jsou, bych řekl, takový bezstarostnější, protože zodpovědnost neleží jenom na nás, ale i na ostatních kapelách. Pak je tam vždycky příjemný to, že člověk na čerstvém vzduchu, dá se dobře dýchat a vlastně i to, že se hraje kratší dobu. No a ty samostatné koncerty jsou zas takový osobnější a je tam jako víc kontakt s publikem většinou, no, protože jsou to jaké menší prostory. Takže z toho máte lepší pocit. Jo, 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 to je jaký osobnější prostě. No. Takže dneska se těšíte? Dneska jo, dneska si teda kontaktu užijeme, myslím, až.